Takže dobré dopoledne stále ještě. Já se jmenuji Lukáš Nikrín, v Red Hatu pracuji jako software engineer v Plumbers týmu. Konkrétně mojí práci tam je starat se o Unity v podstatě, co se týká všech Red Hat Enterprise Linuxů. V RHEL 5 se maintainuju System 5 Init, ten už je naštěstí teda skoro mrtvý. V RHEL 6 se Upstart a teďka nově v RHEL 7 se System D. Kromě toho mám ještě init skripty nebo checkconfig, takovéhle věci, které se týkají toho Initu. Takže na začátek bych se chtěl zeptat, kdo z vás ví, že tady používá nějakou distribuci, která je založená na systemd, jako je třeba Fedora, Arch Linux, OpenSUSE. Jestli můžete zvednout ruce. Tak to je ku podivu docela dost. Kdo z vás to používá Debian nebo Ubuntu? Tak to je taky hodně a zapomněl jsem na nějakou důležitější, nebo Gentoo se moc nepočítá. Windows. Takže? Windows, aha, tak to se taky to. Taky zajímavý fork. Takže já se začnu tím, co je vlastně systemd. Systemd je init. Init je vlastně proces s PIDčkem 1, který se spouští jako první proces v celém systému, startuje nám další služby, stará se o to, aby systém byl správně nastavený. Dál, co je systemd? Systemd je správce služeb. Přes systemd můžeme klasicky vypínat služby, zapínat služby, zjišťovat si status služeb, tak jak jsme byli zvyklí u všech ostatních initů. Čím se liší například od System 5 initu je to, že si udržuje seznam všech služeb, které běží v systému, zjišťuje si jejich stav, takže já si například můžu vypsat, které služby mě selhaly na mém systému, popřípadně systém jim můžu nastavit, aby prostě službu restartoval, jakmile selže. Další věc je systém. System D je správce uživatelských sezení. System D si v rámci login D udržuje, kteří uživatelé jsou přihlášení k systému, na čem jsou přihlášení, nastavuje jim věci, jako je například locale, a současně pro každého uživatele se spouští malá instance systemd, kde si může on psát svoje vlastní služby. Poslední věc, kterou tady zmíním, je, že systemd je taky resource manager. Můžeme přes něj nastavovat různé limity pro konkrétní procesy. Můžeme si systém rozdělit do několika různých takzvaných sliceů, ale o tom tady bude později mluvit Michal, takže to nechám na něm. Takže teďka možná taková základní otázka, nebo taková ta základní otázka, k čemu by měla ta prezentace směřovat. Já osobně v podstatě jsem na počítači přihlášený sám, takže jako login tým mě zase tak moc nezajímá. To, že mě systém nabootuje, to jsem rád, ale taky v podstatě jako to snad o toho čekáme. To, že umí zapnout, vypnout služby, tak to uměli všechny předchozí jiny. Takže vlastně na co je to dobré pro takového běžného uživatele. Připravil jsem si tady malý příklad, co třeba jde se systém udělat snadno. Řekněme, že si chci, hledal jsem tady nějaký příklad, tenhle jsem takový trochu syntetický, ale budíš nic lepšího, mě nenapadlo. Řekněme, že si chci udržovat seznam článků, které vyšly na některých webách. Konkrétně teda zatím tady mám v konfiguráku tyhle dva, že si chci prostě stáhnout RSS a ukládat si, že tenhle ten článek vyšel s tomhle adresou na tomhle webu. Napsal jsem si k tomu takový malinkatý skriptík v Perlu. Který v podstatě nedělá zase tak nic moc složitého, jenom tady si přečtu právě ten konfigurační soubor, který jsme tam viděli předtím. Ty weby projdu, zjistím si jejich URL, stáhnu si ty články, zjistím, který byl poslední, co jsem předtím stahoval, projdu ty články, nějak je naparsuju, zjistím si, který poslední článek je aktuálně, to a to zase uložím. V podstatě nic zajímavého a nakonec zapíšu si ty články do nějakého souboru. Tak, takovýhle skript si teda obalíme nějakou systemd službou, aby jsme to mohli spouštět přímo přes systemd. Konfiguráky služeb jsou uložené ve složce userlib systemd system pro systémové služby. Pro uživatele je to aktuálně v userlib systemd user, jestli se nepletu, ale budeme to s tím pracovat jako se systémovou službou. Jak vypadá vlastně takový takzvaný unifile pro nějakou službu? Jestli jste někdo viděli InitScript, tak víte, že většinou to byla několik set řádků shellského skriptu, což nebylo moc čitelný. Já osobně se mi naprosto nesnášel, když jsem jednou musel například něco upravovat v MySQLku, tak jsem se z toho mohl zmláznit. Tohle se naproti tomu mi přijde naprosto čitelné. Na začátku v podstatě máme nějakou sekci, která popisuje, co ta služba bude. Je to obyčejný description, který se pak třeba zobrazí ve statusu, aby uživatel viděl, co vlastně zhruba tak se jedná za službu. Další věc, která je o to zajímavější, jsou ty requires a after. Když to zase teda porovnám se System 5 Initem, v podstatě, když vaše služba na něčem závisela, tak jediné, jak se to dalo ovlivnit, bylo, že při startu jste si řekli, že prostě se bude spouštět až po něčem.
třeba, nevím, transcendské by vyžadovalo rozhodně síť, protože se potřebuje připojit k síti a stáhnout si přes síť nějaká ta data. Takže tam se to v podstatě udělali tak, jenom že se nejenské umístil, aby se spouštěl po síti. Tady naštěstí už máme kompletně závislostní model, že v podstatě si můžu říct, že můj skript vyžaduje síť, ale protože to úplně nestačí, systém by se snaží co nejvíce věcí paralelizovat. Takže i když mu řekneme, že prostě náš skript vyžaduje síť, tak to jenom znamená, že se síť spustí. V momentě, kdy se ten skript by spustil, tak nemáme máme garantováno, že se načte síť, ale ne, že, že je aktuálně, že už v podstatě běží. Takže proto je tam ještě ta druhá políčko, to druhé políčko, to after, které mi říká, že opravdu já chci tu svoji službu pustit až potom, co bude naběhnutá síť. Další sekcí je už vlastně popis, jak taková služba vypadá tadyhle, protože to je vlastně obyčejný skript, který akorát spustíme a ten skript skončí. Tak je to takzvaný typ one shot, prostě systém ho spustí, čeká, než se ukončí, služba doběhne. Další typy to jsou například takové ty klasické Unixové démony, tak ty by měly typ forking, aby jsme systém řekli, že očekávám, že ten démon se bude forkovat a tohle. Pak jsou takový ty slušně vychovaní moderní démoni, to je typ simple, ale to asi teďka není zase tak moc zajímavé. A nakonec je vlastně, jaká binárka se bude spouštět. To je všechno. Nějaké dotazy nebo? Ne. Když tak se ptejte průběžně. Nebo mě zastavte nebo něco. Takže v podstatě teďka jsme přes systém kontrol službu spustili. Jako zase tak nic moc zajímavého. Můžeme se tam podívat, že něco nám uložila, ale jako v podstatě nic. Co bychom vlastně od takovéhle služby chtěli? Rozumím, bychom ji chtěli spouštět nějak pravidelně. Dřív tohle, co se řešilo všechno přes Chrome, zase máte umístěné věci na dvou různých místech, není to nějak provázané. Proto systém nabízí různé možnosti aktivace. Takže začneme tím, že bychom chtěli službu spouštět v podstatě opakovaně. Jo, aha, to jsem ještě zapomněl, že tohle, co jsem tady ukázal, jak jsem se zmiňoval o těch dependencích nebo závislostech, tak v podstatě můžeme si vypsat závislosti pro jednu konkrétní službu a vidíme, jak služby hezky na sebe navazují. Že třeba naše servisa, ten RSS check, vyžaduje některé implicitní dependence, což je v podstatě základní systém. A vlastně, kdyby my jsme už jako při bootu řekli, že jediný systém, že jenom chceme spustit náš RSS check, tak on si vlastně z toho vytáhne všechno, co je pro to potřeba spustit. Že třeba vidím, že tadyhle někde dál určitě bude, že je potřeba připojit disk, že je potřeba rozšifrovat. A tohle všechno on se postará sám. Takže vy vlastně můžete i takhle nabutovat do minimální běžícího systému, že se vlastně jenom řeknete, že já chci, aby se mi spustila tato služba a přes závislosti se spustí všechno ostatní. Takže a teďka už těm slíbeným timerům. Jak vlastně vypadá takový timer? Je to zase obyčejný unit file, kde máme nějaký description, pak zase říkáme, že vlastně asi budeme tohleto službu chtít spouštět, až když bude dostupná síť. A teďka už ta zajímavá část. V sekci timer si můžeme definovat různé typy, jak chceme službu spouštět. Tadyhle z nich v podstatě nakonec bude fungovat jenom ten druhý, protože ty ostatní jsou podosobecnější. Ale můžeme se například nastavit, že chceme, aby se nám služba spouštěla 10 minut po startu. Tohle se mě třeba strašně chybělo v předchozích systémech, protože když jsem věděl, že nějaký skript chci spustit po startu, ale hned po startu je prostě systém většinou zaneprázdněný, dopisují si nějaké věci na disk, takhle se dá hezky odložit. Další věc je to unit inactive set, což je v podstatě věc, kterou chceme asi využít tady, že chceme, že když služba nepoběží 10 vteřin, tak ji spustíme znova. Další možnost je takový klasičtější, no, řekněme spíše kronový zápis, že chci, aby se mi služba spouštěla tahle aktuálně v roce 2003, každý měsíc z 1. a 5. pokud je to úterý nebo čtvrtek 11 hodin 12 minut a 13 vteřin. Další věc, která mi přišla zajímavá, ta je teda až v novějším systému, myslím, že v 209, ta globálně se dala teď už dřív, ale tady teďka už to jde per službu, je ten accuracy set. V podstatě já systém můžu říct, že mně je jedno, jestli mi službu spustí o 5 minut později. Systém se pak bude snažit ty služby nějak tak poskládat, aby v podstatě co nejméně vytěžovali systém, aby měl prostě co nejmenší zátěž a ty služby probíhaly co nejlépe. Takže vlastně zase timer se spouští jako klasická unita. Tadyhle vidíme, že systém, že ten timer naběhnul a když chvilku počkáme, tak se můžeme dokonce i přesvědčit, že ten RSS check service by se měl spustit. A pokud se koukám na hodinky správně, tak se snad spustil. Takže další věc, ten timer si vypnul, protože jak se spouštěl každý 10 vteřin, tak to dělalo docela neplechu. Jak můžeme dál aktivovat službu? Docela zajímavé by bylo, že v podstatě, když tam máme nějaký ten konfigurák s těmi weby, tak bychom pravděpodobně chtěli, že tam přidáme nějaký nový, aby se spustila hned.
Tohle se jde udělat přes path aktivaci. Když si zase napíšeme další unifile, kde se akorát specifikujeme, že chceme, aby se něco spustilo, jakmile se změní jeden jediný soubor. Takže v podstatě systém D začne sledovat tadyhle tu cestu a jakmile do toho něco zapíšeme, tak je vidět, že služba se zase sama spustila, protože zapsal se na nějaký nefunkční odkaz a v logu už je tadyhle vidět, že se snažil otevřít nějaký nefunkční odkaz. Ano? A to ten to používá jedině iNotify nebo iPolling? Musí. Musí. Ono polling, kdyby tam toho bylo hodně. Ono dokonce tam se dá nastavovat i nějaké různé globy, takže těch souborů, co se sleduje, je docela hodně. A já jsem s tím například na Ubuntu jsem s tím měl problémy, že Upstart sledoval přes iNotify svoje konfiguráky a když jsem tam to pak nahrál moc, tak no, v podstatě. Používá se iNotify. Takže. Co bychom chtěli třeba další věc? Máme už teda nějakou službu, která nám běží, nějaká spouštěná. Chtěli bychom jí teďka, samozřejmě lokální konfigurát můžeme, ale co když jsme chtěli udělat nějakou vzdálenou konfiguraci? Chtěli bychom si napsat nějakého démona, který bude naslouchat na nějakém síťovém portu a v podstatě, když mu tam pošleme nějaký nový web, tak on nám ho přidá do toho seznamu. A pak už zase ta naše služba se klasicky spustí třeba přes tu páku, nebo se chvilku počká. Teďka schválně taková otázka. Když pominu unifile, který potom z toho budeme moc napsat, jak si myslíte, kolik řádků si typnete, že bude mít takovýhle síťový démon, teda musím říct, že jsem ho napsal v Bashi, nějaké typy, kolik to bude mít řádků? Prostě věc, která bude poslouchat na nějakém portu, přečte, zapíše to do souboru. Sakra, já nesnáším, když někdo hádá mý. Tak je to o trochu víc, jsou to dva. V podstatě systémD umí takzvanou soketovou aktivaci. SystémD sám založí nějaký soket, čeká na příchozí spojení a podle toho, jak to nakonfigurujeme, to si ukážu dál. Tadyhle vlastně zase tohle je jenom obalené do nějakého toho, do nějakého unit fileu. Je tam cesta k té binárce, kterou budeme zkoušet a standard input socket. To v podstatě znamená, že my chceme, aby všechny data, které přijdou na nějaký socket, tak aby se tomu skriptu předali na standardní vstup. To tam mohl být ten cat, který pak to v podstatě akorát zapsal do souboru. K tomuhle tomu teda patří ještě ten daný socket. Když v podstatě my si říkáme, že chceme, aby ten socket byl spuštěný na portu 8888, accept yes znamená, že v podstatě jakmile na ten socket přijde nějaké spojení, tak systém ho automaticky přijme a pak už vlastně ta samotná aplikace dostává jenom data. Nemusí se vůbec starat o žádnou síťovou infrastrukturu. A tadyhle ještě, to jsem možná už zmínil u těch ostatních, ta install sekce, tam si dáváme, když bychom pak vlastně tu službu chtěli jakoby enablovat, jako v podstatě klasický bylo, že se nakupí okáce, není do ETC, RC, něco, tak tady my v podstatě říkáme, že tohle to bude vyžadované na takzvaném socket targetu. Že v určitém postupu se prostě systém rozhodne, že zapíná sokety a tenhle scénář bude do toho patřit. Takže rovnou tadyhle si můžeme udělat ukázku, že to opravdu funguje. Zapnul jsem ten socket je ve stavě listening, takže naslouchá na příchozí spojení a teďka si tam akorát přes NCAD do toho socketu zapíšeme nějaká data a můžeme vidět, že to Broken 2 by se mělo přidat do toho konfiguráku. Takže to je z téhle z té části asi všechno a druhou část, kterou bych chtěl věnovat, tak je žurnálu. Žurnál je v podstatě nový přístup, jak logovat. Co je vlastně ním zajímavého? Tak jednak si můžeme samozřejmě vypsat takové ty základní nudné údaje. V podstatě, co se stalo během jednoho jediného bootu aktuálně. Čím je žurnál zajímavější oproti syslogu je, že syslog se v podstatě spouštěl jako klasická služba. Což znamená, že v nějakém momentě bootu se spustil a od té doby běžel. Co se stalo předtím, o tom vůbec nic nevěděl, žádné informace z toho neměli. Žurnál vzhledem tomu, že je součástí systémy, tak už se spouští o hodně dříve, konkrétně v Initramu. A v podstatě i do té doby, co systémy zapsal, tak se někde uschovává, takže v žurnálu máme opravdu informace z kompletně celého bootu. Žurnál ta umí spolupracovat i se syslogem, takže v podstatě syslog z toho může docela benefitovat, že si může přečít opravdu všechny informace, které jsou v žurnálu a uživatel v podstatě nic nepozná, kouká do syslogu, ale v tom syslogu je mnohem víc dat, než kolik by tam bylo původně. Co je ale v žurnálu zajímavější? Žurnál loguje strukturovaně. Co to znamená? V podstatě ta naše služba, kterou jsme tam měli, tak jediné, co dělala, bylo, že v podstatě na standardní výstup vypsala chybovou hlášku v případě, že se nedalo něco stáhnout.
popřípadně zapsala, kolik vlastně nových zpráv stáhla. Žurnál z toho dokáže vycucat mnohem víc. V podstatě tadyhle je vidět pro jeden záznam, tohle je právě jeden log z té služby, co všechno je tam ukládané. Ty políčka, které začínají na potržítko, tak ty vlastně žurnál si zjišťuje sám. Takže vidíme, že v podstatě NiceScript běžel pod rootem uživatelem, hostname byl můj počítač a v podstatě zprávy, které jsou přímo od té služby, tak jsou vidět, to jsou v podstatě ty políčka bez potržítka na začátku. Já jsem samokrát specifikoval, že tahle zpráva má prioritu 1 a že tohle je obsah toho záznamu. Jinak žurnál má pro spoustu jazyků, a bohužel jsem zjistil, že ne pro Perl, ale pro strašnou spoustu jazyků má API a vy si můžete definovat svoje vlastní políčka. Takže v podstatě pak se přestává docela hezky vyhledávat, což ukážu následovně. Já si třeba můžu říct, že chci vypsat v podstatě všechny věci, které se týkají té naší Unity, což byl ten RSS check, a chci vypsat všechny zprávy, které mají prioritu 1 a prioritu 5. Tady se mi u žurnálu strašně líbí, že žurnál si sám umí určovat, jaké spojky logické se vlastně budou v tom vyhledávání potřebovat. Že vlastně, když si tadyhle vezmete, tak já chci vyhledat všechny unity, které odpovídají názvu RSS check a současně to má mít prioritu 1 nebo prioritu 3. Vy tady ty logické spojky nemusíte specifikovat, žurnál se prostě stará o to, aby se prostě dělá to, co chcete. Nemusíte mu to říct. Kdybyste náhodou opravdu chtěli něco to, tak jsou tam samozřejmě značky, že si můžu napsat, že chci prioritu 1 a současně prioritu 5, ale to mi už samozřejmě nic nevypsalo. Takže takhle pak vypadá přístup žurnálu. Navíc ta žurnál má výborné doplňování. V podstatě vám stačí mačka tabulátor a ono to píše sám. Tak, teďka už se dostávám poslední části své přednášky. Vzal jsem to trochu rychleji, co by měl Michal víc času. Co vlastně tady teďka dělám? Jak jsem se zmínil v anotaci, tak poslední částí jsou kontejnery. O tom bude tady asi víc mluvit Vašek, někdy k večeru. V podstatě tak jenom lehce, co jsou to kontejnery? Asi víte, co je klasická virtualizace? Je tady někdo, kdo neví, co je to virtualizace? Tak, jsou tady nějaké to, takže to. V podstatě virtualizace je, že si v nějakém prostoru virtualizuji celý stroj, včetně virtuálního hardwareu, běží mi tam v podstatě kompletní operační systém, včetně jádra, všeho. Kontejnerová virtualizace je spíš taková, že jádro je sdílené, zatím my nad tím už v podstatě jenom běžíme, spouštíme user space věci. Co vlastně tady bych chtěl ukázat? V podstatě napsali jsme si nějakou službu, ale jednak si nejsem úplně jistý, jestli je napsaná dobře, jestli je napsaná bezpečně, jestli je bezpečnosti to takový to. Takže bych ji chtěl někde uzavřít a současně bych si chtěl vyzkoušet, jestli mi poběží na nejnovější Fedoře, protože já tady aktuálně mám Fedoru 20 a chtěl bych vyzkoušet, jestli to narohajdu. Takže, co udělám? Přes jednoduchý příkaz, což je hned ten první, si v podstatě někam rozbalím základní systém Fedory, nějaké složky, tady konkrétně je to teda v tom server and spawn container. To nevím, aby pravdu řekl. Takže jsem rozbalil někde celý ten systém, pak jsem si tam nakopíroval v podstatě všechny ty naše věci, které jsme tady napsali. Přes systém kontrol v podstatě jsem si enabloval nějaký ten timer, tam jsem si specifikoval, že v podstatě rooto nového systému bude nspawn, takže to enabloval v téhle službě. Teďka bych mohl udělat dvě věci. Buď to bych mohl nspawn použít jako klasický chroot, kdybych v podstatě se jenom krutnul do té složky, tam bych mohl spouštět příkazy, ale v podstatě to zase není nějak zajímavé, což je to, co třeba dělá ten Docker. Já bych rád si tam spustil v podstatě kompletní operační systém, takže si akorát nspawnu řeknu, že chci nabootovat v téhle té složce. Potom vlastně nspawn mi tam spustí další verzi systemd, systemd nabootuje další služby a máme kompletní systém. Thank you.
Takže v podstatě takhle vidět, že už tady mám nabutovanou Fedoru 21, Rawhide, a běží nám tam ten timer, který jsem si vlastně enabloval. Je to výborné na vyzkoušení, protože většinou, když jsem třeba dělal virtuálku, tak virtuálky klasický prostě musíte nainstalovat, když si to rozbijete, tak budete revertovat k nějakému staršímu snapshotu. Když snapshoty nemáte, tak máte problém. Tady v podstatě akorát zahodíte tu složku přes jam, zase nainstalujete novou a můžete s ním pracovat dál. Takže, tohle to už je v podstatě asi z mé strany všechno. Tady jsou nějaké odkazy, co se týká ohledně systémd, v podstatě první wiki, náš IRC kanál, mailing list a samozřejmě git. Takže, jsou nějaké otázky? Ano? Mě to zajímalo, jako ten listener by fungoval v tom kontejneru. Ten by tam teďka nefungoval, protože mi běží ten socket, ten, protože v podstatě tam není, myslím, oddělený, jestli si nepletu namespace síťový. Aktuální transponder. Dá, ale v podstatě by default tam není. Ale normálně bych to tam mohl spustit, ale on se naváže na klasický, tam se v podstatě propagují zařízení. Takže by se mohl navázat na můj klasický socket, takže ten listener by tam normálně mohl běžet, akorát bych tam musel samozřejmě napsat jiný port. Je tam, dá se spravit proxy, máme tam proxy službu, tam vystavíme na tom hostový ten port, který je. Co? Jo, a co je ještě zajímavá věc k tomu listeneru, to jsem zapomněl zmínit. V podstatě, jak jsem se zmiňoval, že můžeme služby spouštět tou socketovou aktivací. Je služba, nevěří systém, když zapne nějaký socket a vlastně jakmile teprve přijde nějaký požadavek, tak spustí tu samostatnou službu. To samý bych tady mohl udělat s tím kontejnerem, kdybych to nastavil, že v podstatě bych si zase celý ten kontejner bych obalil systém službou, k tomu bych přiřadil nějaký socket. To moje systém na mým hostitelském počítači by poslouchal na tom portu. Jakmile by přišlo spojení, tak by spustil ten kontejner, ten socket by předal tomu vnitřnímu systém D. To vnitřní systém by spustil tu moji službu a jí by předalo ty data. Takže v podstatě mi ten kontejner vůbec nemusel běžet a spustil by se až při prvním požadavku. Minimální. Minimální. No, v podstatě ty kontejnery bootujou okamžitě. Cože? Tak samozřejmě tam nějaké zpoždění bude, protože jako přece nabootovat celý systém koliku trvá, ale je to... Já bych se mohl možná podívat, kdybych to spustil ručně. Nejsem si jistý, jestli to jde. Tadyhle v podstatě se můžu podívat, jak mi dlouho trvalo, než mi celý ten kontejner rambutoval, tak to bylo za 815 milisekund. Přičemž můj stroj zase není nic moc celného, ještě mi tam vedle toho běží spousta dalšího balastu. Takže to zpoždění je tam docela minimální. To se kudy vlastně? Neslyšel jsem, nebo? Do sekundy vlastně. Do sekundy se v podstatě na tom dá. Dokonce jsou i některé firmy, které už na tomhle tom si založili v podstatě vlastní biznis, že byly tam nějaké. Teďka já se ve dvojkec se moc nevyznám, co to bylo za služby. Drupal. Spouští kontejnery s Drupalem a vlastně na systém D pomocí těch headsponů mají tam navázat další infrastrukturu, jak na sledování, na monitoring, na logování, na spouštění těch kontejnerů, přesun mezi stroji a tak dále a vlastně komplet infrastruktura je postavená na systém D a takže, ještě nějaká otázky? Já mám otázku. Ano. To je výborná to, to je výborný můj dotaz. Ještě dokončím, ne? Aha. Takže jsem se naučil, jako je ETC init D a všechny ty věci, to můžeš zavodit, nebo to už no, v podstatě systém D pořád ještě podporuje systém file služby, takže ano, můžu mít svoje vlastní inskripty vhozený v ETC init D, něco, ale tam ty standardní systémy Fedora už tam v podstatě má minimum věcí, jako v čisté instalaci, no, nevím, bych se možná mohl podívat, ale tam prostě jenom pár skriptů. Jinak staré příkazy v podstatě by pořád ještě měly fungovat, nebo se snažím, aby byly kompatibilní, takže příkazy jako check config service v nějaký rámci možností prostě by měly fungovat. A to nikdo nepoužíval. A jinak ta byla dobrá poznámka, to bylo na začátek, proč jsem se ptal jak ohledně Debianu a Ubuntu, tak v podstatě jsem tu přednášku dělal minule, tak se teprve rozhodovalo o tom, co si Debian vlastně vybere za init, byla tam velice
zuřivá diskuze, velice vášnivá diskuze. A teda nakonec to vypadá tak, že Debian přejde na systemd, byla tam vlastně hlavní diskuze mezi systemd a upstartem, a následně pár dní na to oznámil i Mark Chatterbox, že Ubuntu bude přecházet, vzhledem tomu, že Debian přechází na systemd, tak Ubuntu by taky mělo přecházet na systemd. Takže ještě nějaké dotazy? Já vám... Ano? Teď jsem v tom kontejneru. Teda, no, ty komandy opravdu běžely, já jsem si na to udělal malý perlový repr, že v podstatě jsem tam jenom dopisoval ty příkazy, ale výstup z nich byl opravdu to, protože původně jsem tam chtěl udělat záznam, ale jak tam třeba, no tadyhle ten je vidět, ale už jsem se toho status byly obarvené, prostě, že to bylo failed nebo ne, já už končím. Tak to se mi ty barvičky nechtěl dělat, takže ty příkazy tam opravdu běžely. Já když tak pak můžu ukázat potom.